Jakube, po minulém zápase proti Pardubicím jsme se bavili, že je to váš oblíbený soupeř, tak předpokládám, že po dnešku je to diametrálně naopak. Tak samozřejmě, já jsem to prostě chtěl vzít na sebe a absolutně se to nepovedlo a je to moje chyba, no. Jaké byly vaše myšlenkové pochody, když byla písnutá druhá penalta a vy jste se zase rozhodli jít kopat? No tak samozřejmě, že ji dám. Věřil jsem si, že tu první jsem kop špatně a tak jsem si prostě věřil. Chtěl jsem ji narvat doprostřed a na poslední chvíli jsem si to rozmyslel a zase špatná volba a dneska to jde za mnou. No. Bojujete také o krále střelců a už minule jsme se spolu bavili, že pro vás je na prvním místě klub. Tak Jakube, vyměnil byste 5 svých gólů v této sezóně za třeba aspoň jednu proměněnou dnes tu penaltu? Samozřejmě, protože kdybych ten gól dal, tak si myslím, že minimálně bychom jeden bod měli. A já jsem vůbec na to nemyslel, že bych někde odskakoval nebo na 100 gólů. Já jsem prostě chtěl pomoct týmu. A nepovedlo se to. No. Berete to dnes hodně na sebe, ale nebyla přeci jen hlavní příčina vaší prohry dnes už v prvním poločase? Tak máš pravdu, ten první poločas nevypadal vůbec dobře a co jsme si řekli, chtěli jsme to plnit a vůbec to nebylo hezký, koukání na nás a druhý poločas už jsme začali něco hrát, ale samozřejmě nebych dal nějaký gol, tak nějaký bod máme, ale prostě to je kdyby a jak říkám, měl jsem jednu proměnit aspoň, ta druhá už by asi nebyla třeba, ale je to za mnou a ten bod jsme aspoň, si myslím, že bychom se ho zasloužili aspoň za ten druhý poločas. Kubo, vážím si tohle rozhovoru, děkuju moc. Ahoj.